Tak jo, teďka jdem na Minecraft. Prostě OK Edition, už si tady ten druhý díl. Budu se teďka budu stavět to vesnici, musím rovnou zeva. A to, teďka si šel Eragon. Dobrý to, kamarádi. Když si dneska dělám, tak dneska budu dělat cestu. Teďka budu dělat cestu, já budu dělat to vesnici. Zeva. A potom budeme až budeme hotový to vesnici, tam uděláme jeden díl. A potom půjdeme potom do pekla. A potom ještě pustíme si šíšerky potom. Tady toto ještě postavíme. A tak jo. Teďka tady to postavím tady. Tady jmenuje se Eragon. Já taky vypadám jako stejně jako já. A to musím mít všechno. To ještě musím všechno postavit. Petrova hodinku. Co to děláš? Já jsem to udělal omylem. Kdy děláš ten chodník? No já už to nebylo na to řevo. Tady... Jo, už mám ještě řevo, jo, to ještě napadlo. Kolik jsi šel Máme 11. No 11, já jsem 27. A proč? My v pekle, mám tady ty věci, ještě uvidíte pěkně, potom ukážu vás potom bude všechno hotový. Ještě potom pomůžu ještě Eragonovi. A potom ještě uděláme. Kde jsi dead? Kde seš? Ještě potom uděláme ještě ten kostel uděláme. Až to bude hotový, tak potom ještě postavíme ještě. Najdeme na potom ještě postavíme loď. A potom bude vše. A ještě potom ještě budeme dělat. To Eragone, kde seš? Tady dělám cestu. Pojď mi udělat prosím ty veze. Jdu. Aha, a co ještě potom do pekla? Jo, půjdem, a jenom chvilku tam musím být. Musím tam zabijou tam ty zlí. Jo. No tam budou, sami je najdem. Nevím, my tam půjdeme, nebo já nebo Snej. Jo, tak to fakt bude na dlouho. No dneska bude postavíme tohle, vej. Ještě udělat si větva, prosím. Já jenom ustavím. Tak. Tady to ještě. To je jenom chlapíku, my jsme tady nějakýho, to bude sebe toho Brambora, 25. To je. Kdo? No, ten Adam kamarád. Máš nějaký ještě zeva? Jo, mám. To je takové málo zbylo. Už je nemám. Tak já si ještě koupím do bedny. To je trochu na kameny. Tak. Ach jo. Co uděláme? Jo, zapni ještě šípek teď. To jde. Může být. What the hell? My gatas.
pěkný tady to. A ještě musím udělat to překresování na to. Amen. Promiň, jo, dobral jsem ty moc. Nedobral. Dobro, co teď dneska uděláme ještě dál? Teď pojďme zapnout číšetky, už to zaprvé. Ještě ne, teďko jdu. Tak. Ty brdě, jdu chytat ryby. Já taky. Jdi chytat ryby. Tak. What the hell? What the hell? Co to je? What the Hej! To má být. Máš za to. Ha. What the hell? Zbytečný. Musím dělat... Ty brďo, co to já jsem neschatil. Jo, tady je, už ho mám. Jo, ještě tam musí být. Tak. Tak, kde je ještě jedna? Až volím ještě jednu. Až chytím jednu rybu a potom půjdu pryč a koukneme se na to video. Tak. Tyjo, to trvá, no kde je ta ryba? Koukej na mě. Dělej. Ty krásu, už jako jiné asi. Našel jsem červenou, juhu. Jaký dej do bedny? Jsem level 12. Já jsem level 28 za chvilku. Já mám to proškovatel. Tak ahoj lidi. Čau. Bye. Už je tady hrát jednou.